pohádku. Doufám, že se vám alespoň trochu líbila. A teď otázka pro vás. Kdo pak poznal, o co to bylo za pohádku? Slyším hloupý Honza. Honza Málem Králem. Ještě někoho napadá něco? Stateční kovář. Milý Honza. Bílý Honza. Hezký Honza. Líný Honza. Takže máme tady čtyři návrhy. Já poprosím, abyste hlasovali, ale ne rukama, ale pokřikem, jo? A podle toho potom zjistíme, která pohádka, kterou pohádku byste řekli. Takže Líný Honza. O statečném kováři. Hloupý Honza. A Honza Málem Králem? Tak zatím bych řekla, že nejvíc měl ostatečné kováři a hloupý Honza. Tak které z toho to bylo, myslíte? Hloupý Honza, paráda, šikovný. Tak a teď záludná otázka číslo dvě, než se vrhneme na vaše pohádky. Jaký to byl žánr? Balet. Horor, komedie. Román, reklama, jo, takový žánr. Tak, se rozhodneme pro jedno, jo? Kdo hlasuje pro román? Kdo hlasuje pro komedii? Křičíme, pokud myslíme. Nic, kdo myslí, že balet? Jo! Paráda, super, takže jste to uhodli, jste šikovní, můžete si zatleskat, paráda! Tak. A já. Tak. A protože už máme večer v plném proudu, tak já už se můžu pozvat první skupinu, která sem přijde. A to bude hororová červená karkulka. Poteče krev. Doufám, že se budete pořádně bát. Hororovou červenou karkulku nám ukáže oddíl 6 a 27. Prosím, potlesk pro červenou karkulku!